hola, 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 velká škola volá, se školkou se loučíme. Hola, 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 velká škola volá, zvonění už slyšíme. Hola, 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 velká škola volá, jdu do školní lavice. Hola, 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 velká škola volá, číst budu i papičce. Nová paní učitelka hravě poradí, všecko dobře ví, na každou mou otázečku velmi ráda odpoví. Hola, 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 velká škola volá, já už půjdu do školy. Hola, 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 velká škola volá, těším se na úkoly. Nová paní učitelka hravě poradí, všecko dobře ví, na každou mou otázečku velmi ráda odpoví. Krásné, slunné, konečně odpoledne, vážení rodiče, milé děti. Chtěla bych vás srdečně přivítat na naší zahradní tradiční slavnosti, která je dnes pro vás všechny slavnostní a důležitá. Dnes se z vašich malých školkáčků stanou symbolicky velcí školáci. Je neuvěřitelné, jak rychle uběhly ty roky, které jste vy, nastávající školáci, strávili u nás ve školce. Teď tuto školičku opouštíte, abyste po prázdninách začali chodit do velké, opravdové školy. My jenom doufáme, že si na školku, Lucínko, a na své paní učitelky vzpomenete. A že se třeba někdy přijdete pochválit, jak vám to ve škole jde. Milí rodiče, chtěla bych vám za sebe i za své kolegyně moc poděkovat za spolupráci při výchově vašich dětí, za vstřícnost a důvěru, se kterou jste nám vaše děti svěřili. Vám, děti, děkujeme za radost, kterou jste nám každý den přinášeli. Bude se nám po vás moc stýskat. Když za tu dobu, co chodíte do školky, jste tak trochu i naši. Já se vždycky rozplaču. Máme vás moc rádi, ale nic na plat. Už jste vyrostli a patříte do školy. Přejeme vám, aby se vám ve škole moc líbilo, abyste do ní chodili rádi, aby pro vás učení byla zábava a hračka. Přejeme vám hodné paní učitelky a vám i vašim rodičům hodně úspěchů, pevné nervy a hodně zdaru nejen ve škole, ale i v dalším životě. Jeníček Hruška. Jeníček ve školce nejraději staví z konstruktivních stavebnic. Je velice kamarádský a každému pomůže. Masuj těla předškoláka. Maškoláka. Maško. Davídek Michnovič. Pojď, projdi naší bránou. Zastav tady u pana rytíře. Masuj těla školáka. Davídek se těší do školy. Rád řeší úkoly v pracovních listech a má rád pohybové hry. Je pozorný ke svým mladším kamarádům. Jeníčku, tam si sedni, nakonec ta lavečka, jo? Nepomíchejte se nám. Amálka Mařáková. Amálka je velká milovnice přírody, má ráda zvířata, zejména pejsky, které mají doma. Je to úžasná malířka a vypravěčka. Kačenka Lašková.
já asi napřed zastavím a potom jdeme. Zůstaň tady stát v té bráně, já napřed o tom je něco řeknu, takže tady se podívej na maminky. Naše zlatá medailistka a mistryně republiky ve sportovním aerobiku. Navštěvovala výtvarný kroužek v základní škole, úspěšně reprezentovala mateřskou školu na recitační soutěži v základní škole. Pasujte na školáka. Kubíček Mahdalí. Zastav tady Kubíčku. Zastav té bráně školní. Kubíček už umí číst i počítat. Chodil také do výtvarného kroužku v základní škole. Jeho obrázky zdobí třídu Sluníček. Získal druhé místo v recitační soutěži v základní škole. Teď mamince pomáhá s novým bratříčkem Martínkem. Pasujte na školáka. Počkej Kubíčku, ještě medailu. Teď se mě to pomíchalo. Kája, já hodík, pojď Kája. Zastav tady Káji. Kája je velice akční, stále něco vymýšlí a organizuje. Hraje fotbal v přípravce, baví ho tancování a zpívání ve folklorním kroužku Poměnka. Tak pojď k rytíři. Pasuj tě až kláka. Adámek Hübner. Adám to tady zastav. Adámek, zastav tady, ať tě můžete fotit. Adámek k nám chodí teprve měsíc, ale rychle se zžil s kolektivem dětí. Je bystrý, vnímavý a velmi hezky kreslí. Tak pojď Adám. Gratuluji, já ti taky gratuluji, máš krásné hezky, za ten krátkou chvilku a dostal jsi velkou štěstí. Ano, počkej. Nikolka Brauerová. Je to rozumově vyspělá, inteligentní holčička, je to velmi šikovná gymnastka. Je pečlivá, svědomitá, kamarádská, trošičku záhadná, hezky kreslí. Takže do nich Martine Grebeň. Je to chytrý, pracovitý, kamarádský kluk. Někdy rád vymýšlí rošťárny. Baví ho sportovní hry, nejraději má fotbal. Rád řeší úkoly z pracovních listů, zejména rébusy a bludiště. Martínek Hlušek. Zastav Martínku. Martínek je trošku citlivka, ale přesto je kamarádský, komunikativní a přizpůsobivý. Je velice pracovitý. Rád si hraje se stavebnicemi, u kterých projevuje svoji bohatou fantazii. Tereska Jančová, velice hodná, chytrá holčička, je sportovně založená, chodí do gymnastiky, je kamarádská, komunikativní a svěřené úkoly plní ochotně a dobře. Ráda si kreslí a zpívá. A pojď mi tu Mirečka Jurásková. Mirečka je bezvadná kámoška do nepohody. Neskazí žádnou legraci, je pracovitá, kamarádská, někdy trošičku umíněná. Velice ráda plní úkoly, o které si sama řekne. Má ráda hlavolami a úlohy vyžadující logické myšlení. Gratuluju.
Krocová. Stoupni nám do brány školní. Je to chytrá holčička s hudebním talentem. Zkouší sama hrát na klavír a krásně zpívá. Je výborná gymnastka, která si hlídá figuru. V jídle je hodně vybíravá. Je velmi ctižádostivá. Stará se o výzdobu naší třídy krásnými kytičkami, které pěstuje její babička. Lucinka Křenová. Je to velice chytrá, vnímavá a upovídaná holčička, která je ráda středem pozornosti. Ráda vymýšlí hlouposti pro pobavení svých kamarádek. Je výborná zpěvačka, která je oporou ostatním při různých besídkách a vystoupení. Jdu do školy, je tam napsané. Rudý Gobal. Zastav Rudinku v bráně. Je to veliký sportovec. Hraje aktivně fotbal i hokej. Je to hodný, pracovitý a zodpovědný kluk. A naše třídní chůva. Stará se o mladšího brášku, ochraňuje i ostatní mladší kluky, kteří v něm vidí přirozenou autoritu a dobrého kamarádi. Malinka Slavíková. Je to vnímavá, chytrá, kamarádská holčička, někdy trošku náladová, krásně kreslí, má bohatou fantazii. Přišla k nám až z Čelákovic, ale hned si získala spoustu kamarádů. Vlezou se tam? Vlezou. Adriánka Tesáčková. Adriánka je třídní lamačka klučičích srdcí. Je to křehká, tichá holčička, která si ale umí v kolektivu prosadit svou. Ráda se nechá stahovat svou nejlepší kamarádkou Lucinkou k hloupostem. Adámek je malý automechanik. Rád si hraje s auty, běhá a jezdí na koloběžce. Pojď Adám. Adélka Husková. Adélka je velice chytrá, vnímavá holčička, je to velká sportovkyně. Cvičí aerobik, ráda kreslí a pomáhá paní učitelka. Emička Kellnerová. Je to velice šikovná, vysoká holčička. Zastav, Eminko, ještě chviličku v té bráně školácké. Je to malá pomocnice, ráda kreslí, cvičí a jezdí ráda na kole. Tak pojď, Ondrášek Petráš. Je to aktivní sportovec, rád hraje fotbal, jezdí na koloběžce, rád staví z kostek. Je to náš takový malý smíšek. Klárinka Sloukalová. Ondro. Adri.
Klárinka je veliká pomocnice, pomáhá paním učitelkám, ráda kreslí, přednáší a krásně vypráví pohádky. Nebojte, rytíř je hodný. Leonka Sucháňová. Leonka je velice chytrá holčička, velká sportovkyně, lyžuje jako drak, ráda cvičí a tančí, ale taky hezky kreslí. A naše poslední školačka, Tereska Studničková, která mezi nás přišla trošičku později, ale hned zapadla mezi ostatní děti. Je to šikovná gymnastka, ráda tančí, kreslí a zpívá. Letos je jich 24, budou všichni v jedné třídě, bude je učit paní ředitelka Hanáčková. Je tady paní ředitelka ze školy? Tady? 26 ještě budou nějaké, co nejsou u nás ve školce. Jo, takže od nás je 24 dětí, které jsou úplně nejlepší, paní ředitelko. Jsou to sami jedničkáři a ne jinak. Ano. Takže zapamatovat, paní čelce, samé jedničky dávat vše. Paní ředitelka si to zaslouží. Tak, vám zatleskáme. A vy nám všichni pomalinku stoupněte a takhle se otočte a ukažte všem maminkám ty vaše krásné aktovky. Krásné aktovky. Někdo ještě svoji aktovku nemá, protože si půjde vybrat o prázdninách. Ale většina dětí už má krásné. Nastředanou školko milá, hodně si nás naučila zpívat pěsny, vyprávět a básničky přednášet. Nastředanou naše hračky z nás už budou vzorné žačky. Chlapců zase vzorní žáci, nevyhnou se školní práci. Každá škola má svůj konec, jako měla začátek. A co skončí, no už nejde vrátit nazpátek. Je to pravda, je to pravda, je to pravda, hepčík. I když máme školu rádi, prázdniny jsou lepší, hepčík. Ta škola má svůj konec, jako naše tady je. A můj školo nashledanou, nahledy bys tady je. Je to pravda, je to pravda, je to pravda, hepčík. I když máme školu rádi, prázdniny jsou lepší, hepčík. Když na lukách kvetou kopretiny, těšíme se všichni na prázdniny. Po roce už tady budou zas, nastane na nošení krásný čas. Na celé dva měsíce opustíme lavice, v lese nebo u vody, užijem si přírody. Na celé dva měsíce opustíme lavice, ve školy pak s hudí vrátíme se zas. A sami přišli k nám prázdniny do naší krajiny.
loučím se školičko, loučím se maličko, těším se na prázdniny. Loučím se velice, uvidím opice, teď moře poletím, Afriku naštívím, těším se na prázdniny. Přes moře poletím, Afriku naštívím, těším se na prázdniny. Tu to úplně dojalo. No. To máš po mně. Já taky pořád brečím nad vším. Takže myslím si, že tímto můžeme slavnostní pasování ukončit. Nebudeme už děti. Nebudeme děti trápit. Trošku je osvěžíme. Napřed si ještě vyfotíme. Máme tady nachystané šampaňské dětské. A ještě si děti napřed asi vyfotíme, ano. Že? Tak. A můžu prosím vás, abyste si... Můžu poprosit paní učitelky? Jari, tady nečku. Žila praše! Paní učitelky. Bohužel nám chybí paní učitelka Liduška, která všechny moc pozdravuje, ale včera nám padla s chřipkou, leží doma s horečkou a je jí opravdu moc špatně. Chtěla přijít, ale nemůže. Takže se tímto omlouvá. A na pana Petra? Jo? Na? Jak máte prázdné ruce? A ti? Vzali jste maminka, ti to podrží a dojdi si na šampáňu, Luci. A ti? Jo. Tak, kdo ještě nemá šampáňu? Pojďte, kdo nemá. Tak, kdo ještě nemá? Pojďte, kdo nemá. Na zdraví. Ježíši, já děkuji vám všem. Originál. Na dobrou noc. A pro dobrý spánek. Perlí. A pěkné smíř. No nádhera, děkuji. Ne. Co to je? Od koho? Jaká krásná. Já vám moc krát děkuju a přeju vám, školáci, ať jste strašně šikovní v té škole, ať se vám daří, jedna ty samé jedničky, ať se za náma dojdete ukázat, jo? Dojdete nám ukázat krásné deníčky, jak se vám daří ve škole, jo? Nám bude po vás smutno, Kubičku, taky tobě přeju a teď si to něco říct, jo? Tady máte dáreček, Jejda, ty jsi strašně hodný, Kubičku, děkuju moc. Ty se stydíš. Pane, tak klidné sny. To se mě bude zdát o vás, teda. To nevím, jestli budou klidné sny. Ale jo. Počkej, aby bylo vás vidět. Můžem? Kam dary. Cír. Almost heaven. West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is older,
older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads take me home to the place I belong, West Virginia. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječnej život plnej báječnej výbezů trap. Celý den jen tak sedí a popíjí šatový chlap. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. Nikdy jsem neslyšel, kam jdeš, kdy přijdeš a kdy jsi byl. A já nikdy nezapomněl, abych svoje sliby vyplnil. A když vzpomínala, tak jen na to hezký, co nám život dál. Nedala mi příležitost, na co bych si taky stěžoval. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječnej život plnej báječnej dní bez útrap. Celý den jen tak sedí a popíjí šatné vry pap. Je pravda, ať s ním svůj klobouk, jestli jsem vám lhal, že jsem potkal jen dívku a dívku jsem si za ženu vzal. Zní to jak pohádka, co říšku královny mal, že si báječnou ženskou vzal jeden báječnej chlap. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječnej život, mají báječnej dní bez útrap. Celý den jen tak sedí a popíjí šatné vry pap. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, roubená je stromáma. Když jdu po dívle, tě samotem na svět, tě sopa pletu nohama. Na konci té cesty trhnité stojí krčma jako hrad. Tam se trampi se šli hladoví a sešli, sečli sobě notovat. Na hradě Okoři světla už nehoří, bílá paní šlouká pro spán. Porta měla
ve zvyku podle svého budíku o půlnoci chodit strašívat. Od těch hrob, co jsou tam trampové, nesmí z hradu pryč. Ona se tím podhradí, se šerifem dovádí, on jí sebral od komůrky klíč. Jednoho dne z rána roznesla se zpráva, že byl o kořby kráden. Nikdo neví do dnes, kdo to tenkrát byl, dnes nikdo nebyl domárem. Šerif hrál celou noc mariáž, bílou paní v kostnici. Pozor, místo aby hlík dal Zuzi v její lík, bál dostal z toho zíknici. Na hradě okoří světla už nehoří, bílá paní šla už dávno spát. Ona měla ve zvyku podle svého budíku o půlnoci chodit strašívat. Jsou tam trampové, nesmí z hradu pryč. Ona se tím podhradí, se šerifem dovádí, on jí sebral od komůrky klíč. Ona se tím podhradí, se šerifem dovádí, on jí sebral od komůrky klíč.